Od 6. prosince máme v Přelouči připravený vánoční strom. Na Masarykovo náměstí ho dovezli a zasadili pracovníci technických služeb. Po dlouhé době je to strom, který pochází přímo z našeho města. Darovala ho paní Šandová z ulice Pionýrů. Smrk je vysoký přes 8 metrů. Poprvé se rozsvítí na první adventní neděli v 18 hodin. A vy se teď můžete podívat, jak probíhalo usazování do předem připraveného podstavce.